Nový míč. Pět sedm. Osm pět. Rozehráno. Obrácov snižuje na 6-8. Devět šest. Osm, devět. Deset, devět. Jedenáct, deset, jedenáct. Dvanáct, deset. Dvanáct, jedenáct. Jedenáct, dvanáct, pozice Drásova. Přetlačovaná na cíky. Dohadování s rozhodčím. Rozhodl je neprospěch Drásova, ale stojí si na svým. 13-11. Matchball. Vítězný míč Brna
15-10 skončil třetí set a Brno tedy zvítězilo v 11. ročníku turnaje Pohár městyse Brásova.